všichni. Ale já ho hluknem už teď, protože se třeba může stát, že by tam bylo něco zkaženého. A to bych samozřejmě nemohla, jako, co jsem nevěsta, dopustit. Takže Domčo? Ježiš, to není dobrý, ten tam usit nebude. Kde mám tu pozitivní Domču? Já jsem pozitivně nervózní. No právě. Za tebe, protože ty nejseš vůbec. No, teď není proč, ale salát máme, je hrozně dobrý, takže já jsem v klidu. Co přineste vy, ale? Aby nás nezaskočili, víš? Prosím tě, a aby jste... Já bych jim popřál obou, ať jsou spolu v pohodě, ať jsou hlavně zdraví, jak spolu v pohodě vychovávají děti a tím to vydrží prostě co nejdýl a opravdu ať se jim daří. No. Tobě tu, Lindo. Já vám přeju s Honzou hodně štěstí, zdraví a když už jste spolu dlouho takhle, tak aby vám to několikanásobně vydrželo a hodně tolerance. Tak držím palce a když budete potřebovat, tak stačí říct. Já bych tady tomhletomu našemu voříškovi mazánkovi přál, aby se mu všechno dařilo a aby byl celý život tak spokojený, jako vypadá dneska. Jinak správně, už se rozasaďte nějak, postavte. A tady uprostřed, ať nikdo nestojí, jo? Tady. Babička. Tady mi půjde. Krásné čtvrteční odpoledne, všechny vás vítám na dnešní slavnostní události, kdy jsme přišli kvůli tomu, aby jsme se stali svědky uzavření manželské smlouvy. Chci přivítat nejprve a hlavně ty dva
kvůli kterým jsme se tady dneska všichni sešli, kterými jsou mladý pán Jan Černoch a slečna Alžběta Kačabová. Vítám všechny příbuzné našich milých snoubenců a vítám také všechny vás ostatní svadební hosty. Dnešním dnem, milí snoubenci, se pro vás některé věci možná změní. Možná, že až do dneška jste si každý tak nějak trošičku mohli dělat, co jste chtěl, ale ode dneška, Honzo, ode dneška to bude jiné. Honzo, ode dneška už nikdy nebudete svobodní. A Bětka dnešním dnem dovoluje Honzovi, aby se stala skutečně součástí jejího života. Museli bychom možná o 10 let zpátky, kdy spolu byli v nějakým vodáckým klubu, a Bětka mi jednou, aby Honza nevěděl, říká, on se mi tak líbil. A viděla jsem také, že v něm je něco dobrýho, že jsem se tolik snažila. Všema možnýma cestama. A Honza odolával, odolával. Až nakonec neodolal. A tak dneska tady stojí, aby skutečně uzavřeli takovou tu manželskou smlouvu, kdy si před všemi námi chtějí říct, že ode dneška už navždycky chtějí být jenom spolu. A takovým základem pro každý dobrý vztah, a zvlášť vztah v manželství, kde jsme si celé roky tak blízko, je vzájemná láska. Víte, láska nás učí mít opravdu v úctě jeden druhého. Láska nás učí vzájemně si odpouštět, protože mohou přijít věci, kdy si potřebujeme odpustit, a věci, které si jednou odpustíme, už bychom měli nechat za sebou a nikdy si je nepřipomínat zpátky. Láska nás také učí jeden druhému v tom vztahu nechávat vedle sebe dostatek prostoru, místa, aby jsme se oba cítili dobře, volně, ale zároveň zavázáni pro to společné, to je naše manželství. Milí snoubenci, Honzo i Bětko, láska také nepočítá křivdy. Láska nemá radost ze špatnosti, ale vždy se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska ta vydrží. Láska věří. Láska má naději. Ta skutečná láska, ta nikdy nezanikne. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení. Černoch, Černochová. A teď bych chtěl, milí snoubenci, abyste si stoupli hezky proti sobě. Můžete se držet za ruku nebo za ruce, jak vám to bude příjemné a pohodlné. Abyste se sem tam podívali hezky jeden druhému do očí. A nejprve po mně bude opakovat ženich Jan pro svoji nastávající. Rozhodl jsem se tě milovat v časech dobrých i těžkých. Rozhodl jsem se tě milovat v časech dobrých i těžkých. V době, kdy se život zdá být jednoduchý. V době, kdy se život zdá být jednoduchý. Ale i v době, kdy bude složitý. Ale i v době, kdy bude složitý. Rozhodl jsem se, že tě budu vysoce respektovat. Rozhodl jsem se, že tě budu vysoce respektovat. A že si tě vždycky budu vážit. A vždycky si tě budu vážit. Toto vše ti daruji nejen v tento den. Toto vše ti daruji nejen v tento den. Ale po všechny dny našeho života. Ale po všechny dny našeho života. Děkuji, můžeme prosím zatleskat pro ženicha Honzu. Můj nejmilejší Čendo. Můj nejmilejší Čendo. Rozhodla jsem se ti dát ze sebe jen to nejlepší. Rozhodla jsem se ti dát ze sebe jen to nejlepší. A že nikdy nebudu požadovat víc. A že nikdy nebudu požadovat víc. Než jsi sám schopný dát. Než jsi sám schopný dát. Rozhodla jsem se, že tě budu respektovat. Rozhodla jsem se, že tě budu respektovat. A že si vždy budu uvědomovat, že tvé zájmy, touhy a potřeby, že tvé zájmy, touhy a potřeby nejsou o nic méně důležité, než jsou ty mé. Nejsou... Repeat it, please.
nejsou o nic méně důležité, než jsou ty mé. Nejsou o nic méně, než ty důležité, než ty mé. Rozhodla jsem se s tebou dělit o svůj čas. Rozhodla jsem se s tebou dělit o můj čas. A že do našeho vztahu budu přinášet radost. A že do našeho vztahu budu přinášet radost. Také sílu a představivost. Rozhodla jsem se tě milovat dobrý, v časech dobrý, ale i v těch špatných. Se vším, co ti mohu dát. Se vším, co ti mohu dát. A se vším, co pociťuji uvnitř. A se vším, co pociťuji uvnitř. Tak, jak jsem jen schopná. Tak, jak jsem jen schopná. Úplně a navždy. Úplně a navždy. A prosím o dobrý aplaus také pro nevěstu Žitku. A nyní se ptám pana ženicha. Pokud jste se, Honzo, rozhodl dobrovolně vzít si zde přítomnou slečnu Bětku za manželku, odpovězte zřetelně a nahlas. Ano. Ano. A pokud, Bětko, vy jste se rozhodla dobrovolně vzít si zde přítomného mladého pana Jana za manžela, odpovězte zřetelně a nahlas. Ano. Ano. Děkuji. Toč to všechno, hele, jaký to tam má narvat. Všechno pořádku, všechno probíhá, hotovo, máme nasazeno. Jo, to je paní na starost. Už já jo teda. Do kamery trošku. Jo, do kamery, samozřejmě, na kameru, samozřejmě. Tak už jsem. Jak tam sklouz. I manželský polibek. Tak to teda prosím ještě druhý a pořádný manželský. Good morning, starshine. The earth says hello. You twinkle above us. A protože jste, Honzo i Bětko, splnili všechny požadavky právního řádu České republiky uzavření manželství, prohlašuji před Bohem, státem i zde přítomnými svědky vaše manželství za právoplatně uzavřené. Juhu, můžem pařit. Já by si ti klepat ruka, víš? Tak, tady jen podpis, že no. Jsem co manželka Černochová? Alžběta. Víš, to jsem si měla Černochová a rozená to umím ještě. Tak, a ještě tady je Černochová. To je dlouhý teda. Prosím, svědky k podpisům. Pauza. Je jedno, ať hrajou. Tak pojďme si pojďme dát. Pojďme si říct mezi náma. No, takže na vás. Díky. Zdraví. Díky. Je. Tak teď se vám to všechno spolu. Díky, Viku. Díky, díky. Díky, díky. Díky, díky. A tebe to bude. Rozmažu, ne? Tak já. Můžu, já můžu dát se pustu. Takže, ale jenom dneska. Teď se vám to všechno povedat. Děkujem. Tak na naše novomanžele, na zdraví všech vás ostatních. Chtěl bych nejprve svědky, potom rodiče, nejbližší rodinu,
A nakonec všichni ostatní svadební hosté. Prosím, pojďme ke gratulaci. Já jim nic přát nebudu, ale já jsem to viděl, protože celou dobu toho slibu Čenda držel skřížený prsty takhle. Takhle, takže jako to držel to za zádama, takže když říkal ano, takže ono to vůbec jako neplatí. Tak to bych zkázal nevěstě, že se nemusí bát a že ho nebude mít celou dobu na krku. Takovičko, vítám tě mezi černošky. Díky. Dobrá ramínko. Aby měl trpělivost a vydržel a aby ho nebolelo koleno, aby ještě si mohl užít nějakých výletů, aby byli k sobě tolerantní, no, co jiného. Takže pětkou. Babička, jsem ráda, že jsi dorazila. Děkuju. Já tě zase i zadám. No, dobře. Všichni kolem běhají a všichni se mě dostali. Vidíme, nechci babi. Já to nechci slibovat. Chci to všecko vypřát. A prostě to pořád beru takhle, vidíš? Tak. A tak. Po Tramsku. Tak. To by taky peklo. Tak pro nás to určitě trochu nostalgie je, protože je to stejná tady sláva a radost na stejném místě, ale já jim prostě přeju, ať jim to celý vyjde a vydrží. Zatím myslím, že to začalo moc hezky, jim to sluší, naslibovali si krásné věci, hory doly. A hlavně mi přijde super, že Bětka si našla toho nejmilejšího Čendu a Čenda si našel tu nejmilejší Bětku. No. Právě, protože my máme oba moc rádi, takže to je úplně skvělý, že jsou spolu. Takže jim přejem happily ever after. Tak. Děkujem. Teďka, jak to uděláme? Takhle. Jste dorazili. Máme rádi. Já se ráda se stávám. Dejte nám Aničku, hele. Dejte nám Aničku. A já jsem se znovu vám. Čau, ráda tě poznám. No já taky. No a my jsme se doufám. Ráda, nech se mi to líbí. A nech si správně. Ahoj, babi. Ahoj, jsem ráda, že jsi dorazila. Hodně štěstí. Minimálně ještě jednou. Teďka jsem. Minimálně. Kam se sedni, tam budeme tvý místo. Nejlepší, ať vám pojde všechno, minimálně ještě jedno. Časem, časem. Jo, čau. Čau. Tady buď, ale. Já první, ahoj. Čau, ráda tě vidím. Čau, tak na druhý pesnečka jdeme. No jasný. To jsem si já, že jsme všechno. Jsem ráda. Čau, jsem ráda. Co? Čau. Čau. Jo, to je dobré, to bude potřebovat. Tak jo, tak taky blahopřeji. Čau Adamku, já jsem tady, kdyby chtěl dát 200 kusů. Já jsem tady Adamku, pa. Za mě bafal popelně, dvě. Tak. Tolik kusů, to je fakt skvělý. Dneska toho brzy, tak blahopřeji. Díky, díky, Pelousi. To si rozmyslím. Tady, já jsem tady, kdyby jsi mě dělala. Já jedna pusa.
když to tady máš. Vyhráme čeleček. Díky, díky. Tak ať se máte ještě líp než doteď. Hele, díky, díky, budeme se snažit. Čau. A to je Mára. No já už jim to říkám dlouho, ale popřál bych jim, aby si pořídili brzo k motorce sidecaru. Sonia. Ahoj Sonia, já jsem Bruka. Čau. Jste se viděli jednou podle mě, no jasně. Tak já jsem stále takhle rozkotla. Děkuji, ten milý a příjemný terulík. Já jsem zrovna měl obdobný nápad, že by Čenda mohl jezdit ještě víc jako na motorce a že by mohli zase začít jezdit třeba s pětkou. Jako. I když pidlík je super nápad. Ahoj. Jo, je to dobrý, prošlo mi to. Jo, šlo ty v pohodě. Čau, Bětko. Čau, Bětko. Krásný, válem jsem uronila slzu, čověče. Ale říkám ti, my jsme to měli daleko jednodušší, ale fakt málem to... Bětko. Připadají mi tvoje šaty a celá tvoje dnešní vizáž jako z té hry od Karla Čecha Dívčí válka. A tak ti přeju, aby si s Čendou žádnou válku nevedla. A aby si vždycky dokázala to ukočírovat tak, aby si toho chlapíka dovedla tam, kam potřebuješ, ale míru milovnýma prostředkama. Tak to já bych ti takhle jako chtěl popřát. Za oba. Ne, to bylo teďka, to bylo mě Bětce a ty teďka za Čendovi Bětce. Já myslela, že jsi to pojal za nás. Ne, teďka prosím. No tak já bych přála jenom lásku, pohodu, abyste to prožili a prošli prostě aspoň tak nějak klidu. Ono to asi nebude pořád klidný, což jako nejde ani, ale asi ty boje k tomu patří a přijdou a to vy znáte, vy jste spolu hodně dlouho, takže abyste to jako by zvládali co nejlíp, no. I špatný, i zlý. A takhle se dokázali podpírat, jako my dva se dokážeme podpírat. Zaměstnávej toho Čendu a ukaž mu ještě kus ženský, no, která se snažit, bude dneška, bude všechno jinak, slyšet. Teda. Jak to toho, no. Vy jste mě zase dojali. Ale ne. Tak ať vám to platí. My přejeme hodně surovin. Nejdelší cestu, žádný zloděj. Jo, já už vím. Počkej, já jsem se tam něco chytila. Já nic nevím. Já taky to samý. Za všechny nepřímo. Milá Bětko a Honzíko, já vám přeju, abyste ve svém bydlíku procestovali celý svět. Já vám přeju, abyste měli ten krásný vztah, jako máte na pořád. Tak já vám přeju, abyste se měli hrozně moc rádi, jako se máte furt. A Bětku si někdy půjčíme zase na osadníky s klukama. Tak milá Bětko a Honzo, já vám přeju, abyste se pořád měli tak rádi, aby jsme se v práci vídali a byla se vám pořád taková legrace. Gratuluje. Prosím tě, kde máte kontejner na dárky? Já, hele, díky. Já, děkuju. Čau. To je vystihující podle mě, jako my. Jo, děkuju. Díky. Čau. Krásný, si že se bojíš. Jste mi úplně odpusy. Díky. Bydlíku mám chtěla popřát. Vlastně jsem měla jenom co nejlíp. Ať vám to všechno klapte, jste strašně spokojený a ať si to užijete tak jako dneska, na tak potom celý život. Hlavně to štěstí, jo. Když bude to zdraví, tak na to zdraví. When you said to me,
don't fall in love so easily. But then she walked in and right away you never had another thing to say. Mámo a táto, tak vám moc gratulujem a přejem vám krásnou cestu do Estonska tady s malou. Foolish heart. I'm yours to keep. Dětko, prosím tě, proč jsi to udělala? Já už jsem vážně nevěděla, jak dál. A co si od toho slibuješ do budoucna? Strašně moc měn, od zítřka bude všechno úplně jiný. Každý den se mnou bude doma. Budeme nosit květiny, budeme říkat spoustu nížních slov. A bude to prostě báječné. Bude to úplně jiné, než to bylo do teďka. Žádná hospoda je doteď, žádný víkendy a žádný. A mohla bys nějak upřesnit, jaké to bylo doteďka? Když ti budu povídat, jsem ráda, že už to skončilo, že bude všechno jiné bude dneška. Lepší by bylo popřát Honzíkovi, aby se stranil špatně jdoucích kolegů a kamarádů příkladem. Jo, čili nepadat, nelámat. My love is blind and it's all because of you. Foolish heart. You made me. Foolish heart. I'm your horse to keep. You're the one. Don't set me free. Foolish heart. Don't set me free. A byla pořád stále stejně střeštěná, jako je to. Alfrede, máte čtečku? Alfrede, tady máš čtečku? Alfrede, máš čtečku? Alfrede, tady máš čtečku? Ale to je pro Alfrede, tady máš čtečku? Že má fakt podvazky, jak... Akorát, prosím vás, podívejte se, jo, ta pěna, jo. Ne, ty ne, tady pěna, jo, takže já mám strašnou žízeň a musím čekat. To máš takový speciální dárek. Yeah. Aby jsme vám to nemuseli házet do kasičky, tak jste s tím měli trošku jako... A na to právě přicházejí kivy, vole! Přicházejí právě, přeměnit chleba na chleb. Čau, my jsme dvě ontologicky nové vytrosky, tak to měli využít. Čau. Lednice. No, lednice hýr, jo. Troj kombinace, jo? 220, 12 voltů plyn, jo, prosím tě. To je základ. Tímhle autem bychom rádi objeli na svatební cestu. A to je směrem Estonsko. Tak uvidíme, kam dojedem. A teď vylej. A jdem se podívat. Na ten dar od bráchy, fakt skvělej. My už jedem! Nejde se tu hezky! Jasný? Držíš se pevně? A teď? Jo, a teď? Neviděl. A teď?
Jo, takhle. No. Super. A nějak se vám utrhli ty plechovky tam teda. A že ženy jsou před ním. Pak bude muset být roštípat. No tak od toho je tady. Mám rád, že jo, tak. No vidíš, tady já struji. Tady jsou v nich penízky nějaký. Pane, jo. Je to šejdem. Zapletla jsi se. Či prosím vás, kdybyste někdo chtěl takovýhle dort, tak tady, jo, objednávky. No, ale... Já... No, jako budu si ho kafe čaj, tak tady nic nebáda se dá. Já tam vidím. Jo. A je tam i birel, když tak. No, máte to úžasně zařízený. Vůbec neví, co mu dáváš. Mňam, mňam, mňam. On vůbec neví, co mu dáváš. Ne. Alfíku, hele. Mňam, mňam, mňam. A Petře, dáš si dort teda? Vážně? Na půl? Myslíš si, že ti něco zbyde? Ten kraj, ale ne. Já jí nedám všechno. A tak já, dobře. A jaký? Ho. Limetkový! A hýl byl toho zo. Vranilia, hono. Spadá dobře. No teda. Ale přátelé, už když to budeme mít plný zuby a budeme si lézt na nervy, dáme si prima pauzu. Jo. Takže díky, díky. A pošlem někomu do pět. Yeah! Yeah! A blíže! A rachovka! Je to dobrý, je to dobrý. Rodina. Ale rodina. Přátelé. Jsem hrozně ráda, že když jinde už nebude moc, tak dáme baterky a pojedeš od znova zlato. Yes. A nebo se dám pivo. Ne, ale víš, co je dobrý, že se s tou budeme mít. Co? Kliku! Zrovnáctka. Zrovnáctka, 14. Zrovnáctka, 14. Zrovnáctka, 14. Zrovnáctka, 14. Zrovnáctka, 14.
to sírový, je to tam jako. A tohle taky bylo findy, podle mě. Dvakrát. Je, a kdo se bude ženit po nás? Tady hemla. A máme sirky, je to dobrý? Rafa, to bude potřeba, bez toho se nedá jet. Tohle to si necháme, rybička. To si dáme rovnou do kapříčky. To si dáme po ránu zítra. Jo, možná ještě večer. Tak děkujem. Můžeme vyrazit, takže díky. Musíte se to vám pořádně složit, aby se hotovám veště. Jedeme rovnou, no, prostě. Mysleli jsme si, že ne, ale když už máme všechno. Ale máme všechno. Jsme mysleli, že budeme muset na nákup, viď, jako do servisu pro klíče. Řešit nám opravy auto, když pojištění. Se rozbije, pojištění. Záložní vařič prostě. Já to rozbavím, ne, ne. Miku, beru. Vem, bez kliky nejedem. Ještě musím vysmrkat, páč mi vlítnul soplak. Tak teď ty, počkám, až sopl bude pryč a teď ty. Netoč to, aby nebyla nechám. První rodinná hádka, že jsem to rozbalila jenom já. Yeah! Ježíš! Velká medvědí pohádka. A ne, jak Míša Brtín hledal kamarády. A to se nám bude cestou hodit. Pane jo. Ježíš, to je super. To je zvinování. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces